Yeah.
že přidá druhému poločasu 2 minuty. Mistrovské utkání České fotbalové ligy, kde domácí SK Benešov poráží hosty z Dobrovice 2-1. Jaka dal branky v prvním poločase v 18. minutě 0-1, Jiří Sodoma hrá číslo 18 a ve druhém poločase už to bylo pouze domácí. Jmenovitě Martin Turek ke svému svátku vyrovnal na 1-1 a sítě v 78. minutě druhý gol na konečných 2-1. Hráčům děkujeme za předvedený výkon, za vítězství v posledním ligovém zápase na domácí půdě. Budeme jim přát příštím kole Přemýšlově menší úspěch. A vám děkujeme za návštěvu a těšíme se s vámi se všemi. Naschledanou!